No, s tím se zase srat. To bude problém. Ako podpaliť latrínu. Pozor, teď to buchne. Vystřelili? Myslíte, že nevystřelili hovna. Co tam měl v hovnách? Tu už. To lepší bylo to první. A dobré, aj tak. Kurde, to vybuchlo jak. Ale ty stráčky nevylezly, kurde. Zatím to vylezlo, ne? Jak se ty místo? Pozor. Začíná to hořet. Nebo ne? Nebo... Dobré. Kurňa, to si chtěl podepsat, kurňa, no, ne, jenom jíl mi tam. A se mi tam nevlezlo. No tež ne. Jo, prkna, z toho kůří jak.